Rádi bychom vás přivítali u posledního videa roku 2021. Zhrňme si, co vše se ve firmě Goldio Logistics odehrálo. Firmu jsme založili na jaře roku 2021 a naše vedení se postaralo o to, aby ji posouvalo kupředu. Z našich začátků jste nás mohli znát jako Amazon Logistics. Poté se majitelem firmy stal Dandy 68 a firmě dal úplně jiný směr. Seznámili jsme se s novými zaměstnanci a prožívali společně spoustu zábavy. Na konci léta jsme si dali pauzu, ale od nového roku 2022 opět pokračujeme s novým vedením. Pořádali jsme 58 firemních konvojů, z toho 7 veřejných. Také jsme se zúčastnili spousty mezinárodních konvojů. V knize Truxbook jsme se po celý rok rvali o třetí příčku závodní statistiky. Děkujeme všem zaměstnancům, kteří se snažili aktivně jezdit. Veliké dík patří také našemu vedení, které se postaralo o slušný vývoj firmy. Díky vám jsme se mohli dostat tam, kde momentálně jsme. Snažíme se práci vykonávat pečlivě. Nad vším jsme dvakrát přemýšleli. Doufáme, že bude i rok 2022 pro nás úspěšným. Chtěli bychom poděkovat firmám, které nás podpořily a účastnili se naší akcí. Zejména patří poděkování firmě Mikatrans.cz, která se našich konvojů zúčastnila nejčastěji a dala nám nový směr. Nesmíme však zapomenout na naše zaměstnance, protože ti nám odvozili více jak 590 zakázek s celkovými 2 miliony kilometry. Také děkujeme našemu majiteli, který s pevnými nervy firmu úžasně vedl. V novém roce se můžete těšit na kvalitnější konvoje se silným vedením a spoustu dalšího. Pokud máte zájem o vstup do firmy, podejte si žádost na našich webových stránkách. Můžete nás také sledovat na ostatních sociálních sítích, vše najdete v popisku tohoto videa. Rádi bychom vám popřáli krásné prožití svátku a přejeme šťastný nový rok. Těšíme se na vás v roce 2022. Váš Goldio Logistics, žlutí parťáci na evropských cestách.